Občanská společnost Pohoda se stará o lidi s mentálním postižením. Nabízí řadu možností, chráněné bydlení, chráněné dílny. Jedním z projektů je i kavárna Bílá vrána. My se snažíme tímhle podnikem ovlivnit životy lidí s mentálním znevýhodněním a poukazovat na to, že i mezi nimi jsou lidi, kteří můžou něco dokázat, naučit se. Bílá vrána už existovala v jiné městské části, ale pokud si lidé mají všimnout její existence jako projektu, logicky musí tam, kde bude vidět. Prostory se našly na místě, kde je ještě nedávno fungovala také kavárna. Tyto prostory se tomu nádherně nabízely, tak aby mohla samozřejmě tyto prostory pokračovat ve své činnosti. Občané Prahy 1 byli na tuto kavárnu zvyklé, chodili sem maminky s dětmi, je to nekuřácký prostor, takže naprosto ideální. Obsluha v kavárně Bílá vrána je smíšená. Na vrcholu stojí provozní a jeho zástupkyně. Máme jednu paní, která nám pomáhá v takových těch pravidlech, aby se pracovníci se znevýhodněním naučili vlastně jednotlivé postupy, způsoby komunikace se zákazníkem a tak dále. A v podstatě jakoby jsou takovým stínem za tou obsluhou, kterou zajišťují především lidé s mentálním znevýhodněním. Mně to přináší, mě to hodně jako štěstí a práce je fakt vidět. Takže jako jsem za to ráda, že tady můžu pracovat. Bílá vrána má i své patronky. Jednou z nich je herečka Mahulena Bočanová. Moje Marinka má taky složitější život než běžné dítě. A jsem šťastná, že někdo na lidi, kteří mají prostě nějaký problém, myslí. Kromě kávy a dalších nápojů si v kavárně Bílá vrána můžete dát i nějaký zákusek jejich vlastní výroby. Karel Rychlý, Televize Praha.